Tak a už mě tady máte zase. Mně se jen tak nezbavíte. Jo, dobrý, Vezluk, dobrý. Zdraví vás youtuberka Inadeb, kterou jen tak něco nezastaví. Ale vzhledem k tomu, že jak vidíte, nemáme sobotu a nemáme tady Uncharted Drake's Fortune taky. Ale máme tady opět Tomb Raider. A neděli, protože se opět stal záhadou. Říkám, nevím, co mi do toho kdo vrtá, tady asi někdo chce evidentně Tomb Raider, nebo já prostě nevím. Děje se zkrátka tak. Ježiši, nevím, tě opět asi trošku moc řvou. To trošku stáhnu. Ale zase se stalo to, že nejdřív to bylo tak, že po posledním updateu přestal fungovat emulátor. No a pak se stalo, že po posledním updateu přestal fungovat i ten ovladač, takže prostě všechno v háji. Emulátor sice funguje, to o tom žádná, ale já vůbec nejsem zvyklá na to dělat to z klávesnice, ani jsem na to nepřišla pořádně jak. A na to, že jsem toto začala v pátek, tak o víkendu čas nebyl, protože v sobotu jsem měla shiftu od 14 do 19, pak jsem byla doma jenom na otočku a to bylo od 9 do 16, takže prostě na nějaký vrtání v tom vůbec pomyšlení. Myslela jsem, že mě z toho jemne, protože já hledal všelijaký návody prostě. A ono mi to tam pořád hledá Bluetooth. A takový to halo, já nechci Bluetooth, já chci kabel. A nebo, no to je hezký, na Windows 10, já mám Windows 11, milej zlatý, takový to. A prostě dílo. Protože jakmile jsem to chtěla připojit, tak zase mi to hlásí error, bla bla bla. A jak počítač, tak ani emulátor mi ten ovladač prostě nevnímá, jako kdyby ten ovladač zkrátka neexistoval vůbec. Takže bezva. Já jsem si normálně taky říkala, že bych šla prostě do nějakého ovladače ze čtyřky, to bych prostě jednoduše zapojila, bylo by vystaráno, nemusela bych tady řešit nějaký krámy okolo. To by šlo úplně v pojišce. Jako, což o to? Výplata byla celkem hojná, ale já si šetřím na důležitější věci, než s proměnutím na kus plastu. Takže možná si po Vánocích, jestli to, ale radši bych to, co si budem, radši bych to, jak prostě na to přišla, ne? A taky, že jo. To jsem ještě psala na podporu Steam Unlock, teda, co to kecám Steam Unlock. Jsem trošku mimo. Jsem trošku špatně. A SCP Toolkit. No prostě vůbec nic se mi neozvali. Takže už jsem se fakt jako stébla chytala, říkám si, co s tím prostě. Pak takhle prostě hledám ty ovladače, se na mě div nepoložila, takže jsem div nezačala prostě ve škole řvát na celý kolo a pak takový to... Tam na mě pak vykouklo 5500 a pak neřvi tak, Ježiši Kriste. Aby toho nebylo málo, jsem si zase v úterý potentovala skvěle nohu, takže jsem myslela, že zase no bezva, už mi byste ubírají směny, teďko ještě tady budu kulhat, takže bezva. Budu mít prostě vyvrtlej koník, nebo já nevím co, berle, teďko rengen, už jsem viděl všelijaký tenhle ten scénář. Pak div na mě nalezlo nějaký zase nastuzení, takže taky bomba, říkám si to prostě ne, to se nesmí stát, protože já to si prostě potřebuju, no. A pak ještě další věc, která se stala minulý víkend. Já jsem myslela, že obejšuju systém. Že si prostě koupím lásovás normálně na svůj účet, takže to koupím jako na polský zlotý. Tak si to teda předělávám a říkám si, zkusím to. Když teda zjistím, že to jde, tak si to pak někdy později zkoupím. Takže jako jo.
už to bylo nainstalované. Všechno zaplacený. Já jako nechci mluvit do toho střílení. Proto tu dělám takový pauzy. No. A já si říkám tak, prosím, ať to funguje, pokusa pána, teď bych si mohla zahrát aspoň dvě krásné hoďky. A furt bych to mohla vrátit. No. Jenže hádejte co? Jak se dalo předpokládat? Samozřejmě to nešlo. Samozřejmě se upecalo to, že prostě ne. Padlo to hned, jak má se vytvářejí shadery. Takže klasika, opět to nefungovalo, takže já okamžitě jsem taky hned si nechala vrátit prachy. A já úplně fakt proklínala a říkala jsem si, no, pokud máte PlayStation 3 nebo 4 a máte tam Last of Us, tak to hlavně neprodávejte, protože pak už si to v životě nezahrajete. Už lehnul? Jo, dobrý. On tady na mě vyskočil, jsem ho trošku nečekala. A pak jsem měla, ježišmarja, co si dělala prda? No to si pak dělalo. Zase všechno znova. To si dělá srandu. No zase se mi to motá, to je dobrý, no. Ulož si to tam pro Krista pána. Zase všechno znova. No dobře, já si to teda pak uložím, to už asi jinak evidentně jiná cesta nevede. Já aspoň jsem k tomu tak něco řekla, takže dobrý. Jako, že to nebude zase tak myslím extra trýznivá nuda. Prostě pak si to uložím a pak už se odsaď hneme taky. Abych netrávila celou jednu hodinu tím, že tady to něco budu dělat bůh ví kolikrát. A pak jsem úplně proklínala Naughty Dog. Proklínala jsem i Uncharted, protože s tím by to dopadlo úplně stejně. A takový to jo, haha. Hlavně, že protože když to budu mít na vlastním účtu, že to chyby dělat nebude. No to jsem viděla úplně, jak to chyby nedělalo. To je dělalo tak a úplně jsem s tím počítala. A takový to ne. Oni to nemohli dát prostě rovnou, když to vyšlo na PlayStation, dát rovnou na počítač, že jo? Oni museli čekat 100 let a nedošlo jim, že ty počítače prostě... Že to bude na nějakým výkonu a ty počítače už si s tím prostě nebudou moc poprat. Takže prostě... Pokud nemáte PlayStation, tak se prostě v háji, jak jsem zjistila. Jako jo, pak jsem si to teda chtěla stáhnout na emulátor, říkám si, jinak se to nevede. Ale já bych se to vůbec nechtěla stáhnout a pak, jak právě jsem říkala... Pak nastal ten problém s tím ovladačem, že prostě ne a ne zkrátka. Já to prostě takovýhle alotrie, že už fakt jako... Je to asi nějaký prokletí toho, že říkám, že mě jen tak něco nezastaví. Ale říkám prostě... Prostě to musí dít mě. Jako říkám, neříkám, že se to jiným lidem neděje. Ale... Kdybych to tušila, tak jsem si ty videa natočila dopředu. A tam mi nestřílej, ty kozo! Asi takhle ostřílet těch nejvíc, co půjde. Z té střížky. Já bych nám řekla střízky. A natáčet znovu už to nehodlám. To fakt jako děkuju pěkně. Jako super, že tady máme Tomb Raider, ale už jsme jako sakra to mohli mít dokončený. Říkám jenom aby si teďko hlavně ten emulátor nespomněl, že mi tam zase udělal nějaký update stylem, jak najednou mi zmizí všechny uložené pozice a teď znova. No tak to by mě fakt už asi jeblo, protože... Tak už je to prostě totálně frustrující, že něco furt děláte dokola a furt to nevede prostě k cíli, prostě sisyfovská práce.
vy se někam dostanete a pak najednou to všechno prostě se vám vynuje a musíte jít znova, no to je prostě fakt. Kdo by se z toho nezbláznil? Takže asi takhle, je dobrý mít pořád nějaký rezervní plány. Kdyby se fakt něco totálně podělalo. Jako nejlevnější odhadeš byl ze těch 800. Tak jako... Což není tak zlý na novej ovladač, že jo? Takže já si myslím, že by to mohlo jít v pohodě, ne? Jakože. A já říkám, až po prosincové výplatě. Což se asi zblázním, protože lidi budou bláznit. A pak takový, a pak pořád vám čokolády masírka. A střílej do kamer, to nezmizí. Že si nevystřílím všechny náboje, protože já tam za to nevidím. Protože já zrovna v tom místě, kde mám počet těch nábojů, tak mám zrovna čas nahrávání a ono to právě mi nám dát nejde. A on mi tam zmizí. Já to máte teďko nemůžu skočit. Já jakmile tam skočím, tak je po mně. Vážně? Bože, jsou vydány. Save note. Já jdu radši sem. Abych je jako nejdřív zlikvidoval, aby tam pak nenaběhli na mě, protože to je pak dobý, jak se v té uličce potom. No tak. Či. Jo. Říkám, já ty zvířata tady radši zlikviduju. Aby mi tam pak nedělali nějaký problémy, božíčku. Lary, pět. To Kristovi ráry, Laro. Ty se aspoň nemůže stát, že by mi hakoval ovladač. Laro. Dobrý, já takhle, že se tady zaseknu o ten debilní sloupek, ne? Miluji Řecko, a teď si fakt debilní sloupek, protože mi tady pak překáž. Bopice. Musí si dát toho taky. Tak. A ty bych byla vysloveně úplně mega ráda, kdybych dokonce videa prostě nechcípla. No se na tuto video nebude jenom o tuté jedné úrovni. Jo, teď jsme si otevřeli tu zahrádku. Jenže... My máme teprve... Jo, dva. Jenže my ty cíly potřebujeme tři. Tak já utáhnu zase zpátky do té hlavní síně s těma úkolama. A my tam máme totiž ještě jeden úkol. Měla jsem to vzít v jiném pořadí, tuto mělo jít naposledy konkrétně. Ale holt jsem prostě otevřela blbý dveře. Doufám, že tady na nás nic nevybapne, že jsem to tady zlikvidovala. A oni se tam ty opice objevou po každém otevření dveří, takže to taky může být něco jiného. Řekám, tak asi aspoň krásně odreaguju a nebudu myslet na to, že musím do práce, protože jsem to natáčela v pátek, já vím, že už teďka nedělám, mám po, ale ten moment jsem měla ještě před. Takový to, já to nezvládnu. A pak takový to ale zvládneš. Kde jsou, počkat. Tady, tady byl oheň, tohle co jsme měli otevřen naposledy, ještě to otevřen zůstalo. A tady to, počkej, jak to je. To, co vypadá, že je dolů, tak počkat. Tak buď je to nahoru, dolů, nahoru. A já bych řekla, že je to spíš nahoru, dolů, nahoru, ne. Já jsem dneska nějak už mimo. Mě to nějak už nemyslí. Já to udělám úplně jednoduše. Teďko nenatáčím zároveň audio, to dělám jenom u Uncharted.
Takže já si to můžu klidně vyfotit. A je to. Jo, to jsem přesně dělala ve Fantasmatu, když jsem to pak už taky kolikrát hrála jenom tak. Tak jsem si prostě tu příručku vyfotila, nějaký ty, jak se tam mě třeba rozsvítit světla na tom hřbitově. Jen tak, pokud se teď kouká někdo, to prostě není úplně z těch starých, prostě z těch odběratelů, veteránů, tak můžu doporučit, je to skvělá hororová hra. Ještě to mi bylo tenkrát kolik? 13? Asi jo, ne? No to už je let teda. Jej. Tak jsem si to taky fotila. Je to velmi praktický. No já zabrala i ten reprák, ale to jedno, vy tu fotku nevidíte. Takže pokud se nepletu, takže nahoru, nahoru. Dolů. Nahoru. Dolů. Jo, tu ty musím prohodit. A doufám, že to tak bude. Jako si se sem neslyšela dveře. Ne, možná se to stalo. A mám za to, že to asi vidím. To otevřený. Ano, přesně tak. Tady máme bodáky. Jen tak mimochodem, co jsem koukala, v anniversary to vypadalo pěkně proveden. Bylo to komplikovanější, ale bylo to pěkně proveden. A myslím si, že bychom za chvíli... já jsem si byl za dobojáků. Že bychom za chvíli opět mohli přivítat na scénu starou grafiku. Jo hele, teď jsem normálně jen tak na mě něco vykouklo na TikToku. A říkal jsem si, to je jako oficiální, to je jako ofiko kanál. Pak koukám, že to byl oficiální kanál z novinek Tomb Raideru. Prostě tam byla ta fajfka. A už tam bylo vědět, jak bude vypadat remaster. Ježišmarja, na zdraví, pardon. Ani mě to nenechají doříct. A já bych zapomněl zatáhnout za páku. Takže prostě. Jasně, kravál, tady je to takový vichr pomálu. Takže jsem prostě viděl, jak bude vypadat remaster Tomb Raider Last Revelation, Tomb Raider Chronicles a Tomb Raider The Angel of Darkness. Bude to zase v tom duchu a vypadá to, musím říct, parádně. Rozhodně tam budou zlepšeny ty mechaniky. A jestli to má vyjít, dejme tomu v půlce příštího roku, tak bych řekla za mě, že teda fakt super. Jo, sejmeme si to, já si myslím, že se tady bude určitě padat a nabodávat. Tak aspoň prostřídáme grafiku. Jo. Ještě takhle ne, ty káčo. To bylo příliš daleko, ne takový rozběh, to asi nejde třeba. Asi tady budeme jak na promenádě. What the fuck? Ne, ono to nemůže jít prostě normálně. Jako teďko nevím. Jako já jsem fakt zjistila, že si člověk jakmile chvíli hraje s ovladačem, tak si hrozně odbykne z té klávesnice a najednou prostě už pak pomalu není schopný to hrát na klávesnici a přitom to hrát na klávesnici celou dobu a najednou to nejde. To neříkám, že by mi to nějak nešlo. A co si budem? Že tím pak jakoby hrozně zlenivý, spohodlný a nějak to prostě nejde. Říkám, až při... Mě by stačilo třeba přijít i na to, čím se prostě střílí, čím se hejbe kamerou. No já přišla v Uncharted jenom na to, čím se prostě chodí. Čím se dělají ty... Čím se dělají ty kotouly. A to je tak celý, jenom že já potřebuji ještě hejbat tou kamerou. To jako... Já jsem se tam dostala na to zamíření tou... tou sniperskou puškou, ale... Nevěděla jsem, jak jsem hejbat, takže jsem pochopitelně byla za chvíli mrtvá. No fuj, tajks! Počkat. Sebrala jsem to nebo ne? Oh, dobrý. Sebrala. Takže jo.
Nejvíte se, že pořád mačkám to mute, protože na tom počítači nemůžu zmáčknout ten už FN, já musím zmáčknout tomu FN. Jo, jestli tam bude ta ruka. Tak musíme právě najít ruku toho Midase a pozlatit si ty kostky. A tam bychom se měli nějak dostat přes tu zahradu, co jsme si tady před chvíli otevřeli. No, jako bych to neříkala, že tady bude ještě na ten Tomb Raider čas. No, a příležitost přišla hned. No, já jsem si tak v pátek kupoval něco na zub, protože jsem si chtěla dát repete Beetlejuice. A pak takový to. Jsem si samoobslužný pokladně a tam těch 121 korun. A takový to kurňa, ty toho tady mám prdlajs. Jo, to si jeden chlap stěžoval u mě ukazit takový to, já prej 520 a prej tolik, kdy tady toho mám prd a pak prej no, chceme prachy, tak musíme makat. A já pak takový to všemu se zmenšuje, zdražuje a pak proč je ten obal od té tyčenky dali tak velký? Co mi tam toho prd? Ježiši Maria. O. Jo. Ježíš Maria, kam jsme podpadli? No tak ty to bylo profesional. Já nevím, ale já bych řekl, že se mi možná hráli s klávesnicí. Na mě, co se týče Tomb Raideru. Hm. Když ten člověk zvyklý na obojí, tak dobrý, ale jakmile je ta hra určená jenom na jeden typ ovládání, tak to je potom blbý. Jako, fakt se to hraje hrozně na prdlajs. Larry, stůj. Ty tam hupni. No a tam už je napravo od toho ta ruka. A to si dáme rovnou dvakrát. Protože co dělá každý mluví v Tomb Raideru v paláce Midase? Jasně, nechává se zabít a pozlatit. A hlavně si to už pro Kristovy rány, že jo? To bych byl fakt pěkný idiot. Ah, soundtrack. Nejdřív hezky ve starej. Jo, takový rány. Golden statue. A je po mně. Jo, to jsem za... Já takový to uložila jsem to. Teď kdyby ne, takový to... Tady je taková víc kamena. Tam to byla spíš z pískovce. A vypadá to nádherně. To spíš vypadá trošku jako takový ten ahloubal. Jej. Jo, kdo by tu část nemiloval, že jo? Aha, ty to musím dát ty cihly. Jo, jako správný Tomb Raider prostě. Jo. Cihla zlata. No ono to za to asi bude těžký, ne, že jo? No ne asi. To je jako, když je to kyselo. Tak je to kyselý, to si musíte rozmezet, co vlastně chcete. Jo, máme. No, a teď to můžeme dát hezky do toho. Do tam těch... prohlubn. Takže zase zpátky do pokoje výzev. Jo, the room of challenges. Jo, to by bylo přesně ono. Počká, tak se to jmenuje v anniversary, že jo? Room of challenges. Challenges, oh my god, prej, oh my god, to je jako i prd, to je němčina, prej, pardon. To je nádhera, ty stromy takový, jo, bonsai to nejsou, já vím, to jsou ty malí, ale říkám zase opět, mrknem na to. To je to takový jak brokolice. No. Jako když vezmu, jak Hogwarts Legacy krásně fungovalo i na cizím sdíleným účtu, tak bomba.
No, protože toho vydají hned měsíc potom, co to dají na PlayStation, hned potom to vydají normálně na počítač, takže jako... Tam to nebylo prostě žádná dlouhá doba, prostě v pohodičce. Ne, tady musí čekat 100 let a pak vám to nefachá, vy se pak divíte. A já nechápu ty lidi, co jim to jde. Teď jako, hele, mě to na tom počítači nefungovalo ani když byl Novation. To tady má nějaký rok a měsíc asi, říkám teďko nevím od voka, ale asi tak nějak by to bylo. No, takže zkrátka tak. No, to musíme otevírat i tuto. Počkejte, malý momentík, jak říkám, dneska mi to nějak nemyslí už. Protože jsem zrovna při informaci se programovala a pak už jsem tím neusínala. PS, pak jsem si teda při té volné hodině dala dvě kafe, pak jsem se teda div neto, víte co? Nestentoval záchod. Jakže to mám řekla, pak chtěla být slušná. Tak opravdu buď hodná, buď slušná. Jo, prej jo. Tak jako do prkna. Prej, co jsi to řekla, prej do prkna. A pak, no, kdyby si řekla do prkna, tak by to tak nevadilo. Tak to je dobrý. Je, ty to mám spadla. Prej, je. To jdu jakoby dostat šipky do prdele a přijde to jenom šok ze scény. No počkej. No nic, dobrý. Dolů. Nahoru. Nahoru. Jo, tady nahoru. No, ale to už by asi mělo. Tak buď to tak je, nebo není. Prosím, prosím. No, teď vidím, že je to otevřen. Ještě nejsem tak blbá. Na nějaký si je. Já chtěl říct na nějaký secret, co tam je dlaku. Dobrý. Radši bych si to vzala. Vlastně se máme za chvíli konec levelu, ale nepotřebuji to nějak vyfailovat. Jo, takhle se dělá dobrý rymy. Říkal jsem, že se na to vyprdnu. Tak proč tam lezu? Já nevím, asi jsem si spletla cestu. To je jako vlož třikrát zlato. Schválím, že to tam v původní verzi vůbec není co. No, ty úkroky tady normálně taky v prvním dílu nebyly. Jen tak, by the way. No, tak uvidíme za chvíli, jestli to tam je tam, ale je to rozbitější. Tak když to vysílám, že vím, že tam sice dává někdy divný titulky, aspoň ne, co tam dává, že? Tam nemusím dávat já. To by tam mělo být nějaký propadlo, ne? Do té cisterny. A je to nej dvakrát můj oblíbený level. To jsou průplej s páčkama, samý různý klíče a de facto to... Ani co se týče grafické stránky, není nějak zajímavý dvakrát extra. Takže se přesuneme za chvíli do druhého dílu a projedeme ty Benátky. Jo, Lada se konečně dočkala, zatím tam ještě pořád túruje, ale za chvíli vypluje. Ho, jaj. Jej, já čekám, že spadnu do vody, ale to nebylo ještě ono. Já říkám to jedno, ukládat to není třeba, jedeme dál. Když budu mít kliku, tak to možná na tu půl hodinu stihnu. Ty Benátky. Já říkám, co stihneme, to stihneme. Jej. Dobrý. Šlapni na to. Propad. Tak co, odlabem na ten secret nebo ne? No, už jsem tam skočila, takže asi ne.
Já myslela normálně, že je to v originálu kočka. A teď koukám, že je to ten čínský drak, aha. To je mi novinka, takový to, že já to prostě přesvědčím, že to byla nějaká kočka, že tam sbíráte figurky kočky. A vůbec vám to nepřijde divný, prostě, teď je tam, vy máte v Japonsku, počkat. No počkat, v Japonsku nebo v Číně? A počkat. Tiger of Sheeran. To je Japonsko nebo Čína? Já teďko sama člověče taky nevím. No to je jedno, ale když si vzpomenete na tu kočku, co tam prostě kejvá tou paskou, tak jako si myslím, že by bylo úplně, že by na tom nebylo nic extra divného, že byste měli sbírat kočku, že jo, ne? Jako takový to. Představte si, že žijete prostě v 97. a že máte prostě v ruce normálně ten Tomb Raider 2 původní. Dejme za to, že on v té době bylo 12. Teďko musím počítat. Jo, a dejme tomu, že je vám nějak přes těch 40 a že si to chcete zahrát jako remake a pak takhle prostě najednou seberete ten secret. A pak co? Jsem měl za to, že to byly kočky. Co je důležitý v domě, že je to kočka, on je to drak. Ale já taky fakt byla v tom domě, že prostě sbíráme kočky. A ne draky, protože ono to pak v té grafice vypadalo, to si názorně ukážeme, až budeme sbírat ten secret ve staré grafice. A nebo zjistím, že jsem úplně blbá, slepá, a že zjistím, že to vypadá jako drak celou dobu, jenom já jsem si to nějak tento přetentovala. To je jako mediální šum. Já jsem si někam dala do nějaký písničky slovo dvakrát a hlavně, že to bylo ruské a dvakrát není rusky. A pak takový to... A pak to je no, mimo mozku to tam sedělo, tak už pak bylo jedno, že to není rusky. Takže počkej. Jsem trošku zapomněla, jak se to má udělat tady. Jojojoj. Počkej. Nech to v té grafice, prosím tě, zatím. A teď za jakou páčku mám zatáhnout? Jo, tady ty nádhero. No, teď se mi to nějak snad otevřelo. Jak mělo. Jo, tady to mám zavřen. Bezva, to jsem potřebovala. Jo, a tady bude opět ten ikonický soundtrack Benátky. Jo, a to ta anglická ta filharmonie, to udělala speciálně proto, to nikdy to, i když to zní jako nějaká klasická hudba, co byla dřív, tak to vzniklo právě speciálně proto, což je hustý. A jak jsem říkala, to lidi vymetají prostě v té Anglii, že prostě můžou jít na Tomb Raider, na ty hudby z těch prvních tří dílů a fakt jako něco neuvěřitelného. Neříkám, že jsem na tom byla, ale kdybych mohla a měla příležitost, určitě bych na to šla. Tak a jedem. Tak, se přepni. Co je? Hudba nehraje, co to? Počkej! Ježi Maria! Padej pryč! To je karnička! Tady nějak nevyšťahovali hudbu, že ten motor to mega přehlušuje. No, nějaký mínus tady opět máme. A jinak ty cíly jsou skvělý.
Aha. No, tady jim to mega ujelo. Protože jak vyslyší tu vodu a ty věci okolo. No jedině pohledu je slyšet, no tak to je ale velká škoda, že nás o tuto ochudili. Protože ono je to fakt úplně na prdlej slyšet. A teďko pozor, nerada bych se odbouchla tou bombou. Co tam je teda, podvojím mi naprej, to byla mina, pak mina takový to pizzhop. Jo, uložit. Jo, uvidíte úrovně, do kterých bych se jinak pomalu nedostala. Yeah. Vyskoč. Bam, bam. Jo, mám to. Tady máme pak odstavenou druhou. A já si k čemu jsou tady ty dvě lodi. A teď tu máme za úkol otevírat, sebrat klíče, otevírat branky a projet, než se nám ta brána zavře. Jo, člověk musí přijít na ty principy, co to po něm chce. A hudba je v prčicích a... Přitom by to byla taková krása. Ach jo, já si říkám, proč to nehraje a... No to hrálo je tak mega potichu, že to nebylo přes ten motor slyšet. No proto, taky. Je! Yeah. Co se rozpíváš? To bylo je, jakože je pes nebo... No, dobrý. Ne, to bylo je, jako jak tam vyskakuje, vidím tam prostě ty Benátky. Normálně. No, říkám, to bude ten kostel. Říkám, nevím název, ale podle té kupole to poznávám, že je to ono. Když si zase na chvilku přepneme. No tak, co je? No, hurá. Tak jsou tady jenom bílý mraky, jinak tam nic není prostě, jinak to vypadá, že vyskakuju někam pryč mimo realitu. Tu umělou realitu. No, tady to někdy fakt až moc přehání s těma lidskýma. Aha, tak by to mám klíč. Prý mám klíč, tak to bylo hezký, prý. Mám klíč. Nějak mi dochází slova. Ale snad je brzo najdeme, snad bude zase co komentovat. Jo, jako prostě ta teorie, jestli se tam sbírá kočka, nebo co to vlastně je. A jak říkám, já fakt celou dobu žijám v domění, že je to kočka. Je. Jo, aha. Jsem si říkal, jak jsem na tom se životem. Ještě, že to mám čítnutý. No počka, to byly první dvířka. Teprv. Aha. Aha. Kurník. No co si budem zase. Tím povladačem by se to přemačkávalo líp. Se mám řekl překládalo. I tady není co překládat. A když už, tak jsou tady ty duchy. Ježiši, loťáš, Bůh ví kde. Jepa jsme to zaparkovali. A pak já nikde tam nám tu loď dali oni. No jsem mohla do ní vlézt předtím, když jsem lezla nahoru, ale to už je teďko jedno. Tak, a jdem. Počkat. Buty, butily? Co je tam? No teď už to vůbec nevím, co je tam napsané. No takhle, kdybych to přemáčkal takhle dobře po každý, no to by bylo taky super. Jo, a tady je pod ten skvělý proskok, ten miluju. Ten uchvátil v traileru. No,
samozřejmě, já tam nikdy se netrefím tak elegantně jako někdo jiný, to je mi naprosto jasný. To byste po jedeb chtěli moc. No jasně, teď mě debil srazil, teďka tam ani nevlezu, ježuši Maria. A se teď člověk zasekává v té vodě. Nechcípnout. Larry, bože, Laro, pro Kristovy rány. Mafiánej, taskej, nazdar. Prej, nazdar. Aha. Takže bych skočila poprvý elegantně do loďky. To jako elegantně, ladně vymnout prsa. Ne, samozřejmě, logicky, já tam neskočím, ono to prostě nejde. Ona ta loďka nechce, aby jsme do ní skákali, ona chce, aby jsme do ní vlezli. Fufu, Maria. Já to celý poflákám. Jožuši, já chci ale ty gondoly rozbít, jo? No hurá. Je! Přijdeš, couvej. A teď. Já jsem se lekla, že ani teď tam neskočím. To je dílo. Aha. Teď tu odstřejme pár myšlí. Jo, taky tu zase vidím velký prd, ale pořád lepší než... Než? No, takhle je to horší o něco. Já se snažím nějak tak trošku, aby to... bylo vyvážené, aby to stejně dlouhou dobu bylo v té nové grafice, taky v té původní. Jo, počkej. Tady. No, nemusíš to zase mačkávat každou chvíli. Ups. Uhu. Vypadá ten klíč. Aha. Jo, mám to, bezva. Teď to je zase kolem nějakého blbazu s baseballkou. Ježiši, jak jsme tam... Pamatujete, jak jsme střelili psi v lásu a splatu? Ježišmarja. A pak si takhle člověk řekne, jo, to jsem ještě měla PlayStation. Jo, někdy mě to štve, co se dá dělat. Že jo, teda. Slyším tu podezřelé kroky. Já vím, on je tam ten blbec ve spod. Jako bych to nevěděla. Jo, možná to si se poprvé natáčím. A jinak to tu úroveň poprvé už nehraju, to zase ne. To je jako, když vám ta hra pořád říká, co máte dělat, že vám tam pořád zpětou výuku, i když už to hrajete asi po pátý a teď, že to nedokáže. No hej, nechtěl by si třeba už chcípnout? No hurá, že se mi toho života zase ubral a ani nemáš blbou lékárnu. Tak mi to prý tak si škubni. No moc tady nehekej. Padej do loďky, kam pa jsme to zase to... No, to bych se zase divila. Při toho místě už vůbec ne. Jo, aha, dobrý. Já už takový odšel, byl zase ten klíč. No tam je tu ta druhá loďka byla půlně zaparkovaná, od tam je. Teď tam jenom má zase trefit. To není tady otočka. Počkejte malý moment. Já si jdu pro ten secret a nechám to právě v té grafice, aby jsme si ukázali, jestli jsem buď tak blbá, nebo jestli to fakt vypadá jako kočka, než jako drak. Jo, teďko se poprvé v historii dozvíme, jestli to byla kočka, nebo co, jako co to vypadá. Ježimara, tady se tak blbě změní ta kamera.
Já jsem ale tak teď pak viděla tu kočku a viděla, když to... Měl. No to celkem maté lidský oko, že když se tak jako podíváte, teď jsem pak viděla kočku. Možná, že jsem si to sugerovala, že jsem řekla, že je to kočka, tak jsem viděla kočku. A nebo že to prostě tak vypadá. Říkám, nevím, kdy napište do komentářů, jestli vidíte kočku, nebo jestli vidíte draka, nebo prostě říkám, ať vidíme, jestli jsem slepá já, nebo jestli to prostě pak vypadá jako kočka. Je to kočka nebo drak? Jo, dobrý název, ne, že jo? Tak jo, právě jsem pro tu třetí část remástru zvolila název kočka nebo drak. To jsem ani netušila. Všimte pod... Parking lot. No už nám to tady zase trošku hraje, ale nic moc. Šudili. Něco nám tam trošku švitoří. A vzhledem k tomu, že já ten průles, teda prolítnutí, chci taky vidět dvakrát, jak v novej, tak i ve starý, tak si to tam samozřejmě musíme uložit. A já bych si to už uložila logicky tak jako tak, protože aby jsme to stihli. Aby se nám brána nezavřela před čumákem. My tím tam můžeme dojet z plítku, ale pak budeme muset šlápnout na plyn. Jo, dneska musím dobrá pozice. Jsem dva levely, tedy aspoň zatím. Itálie a Řecko, to jsou i dobrý destinace na dovolenou. Je tam? No, hej. Vyskoč. Tady mě všem musí zlikvidovat. I. No tak, tady rušička. Aha. Ne, tak když mi to kolikrát dá ten YouTube do popisku úplně jinou hru. Já tam měla třeba Tomb Raider Underworld, a on by to tam dal Tomb Raider 2013, a takový to, tohle není Tomb Raider 2013, a Underworld, a bude takový to... To je úplně pitomý, nebo co? A ten nevím, jestli jsem to zmáčka. A jo, teď jsem to zmáčkla. Takže jo, save-nu. A jdeme na to. Ježišmarja. Dělej. Jej. Ale my si to dáme ještě jednou, aby jsme zdali hold. A čest originálu. To je úplně takový drive, ten adrenalin normálně. Jako neříkám, že je to bůh jaká... Akčnu sena, já říkám, tenkrát to bylo... Velký, tenkrát to tak bran bylo. Tak a jeden. Šlapni na to. Spolu už máme bohužel rozbitý. Ale nějak to vezmem. Ježiši Maria. Ano, propustovi rány. Vidět. Když se mi
Ale už jsem to měla jen tak tak. No, dobrý. No pozor, já tam měla dva skryty, aha, to jsem si ani nevšimla. A my ještě máme trošku času. Tak se ještě na chvíli přesuneme do prvního dílu. Trojku bohužel ne, protože jak jsem říkal, to je prostě nejtěžší díl a na to já nejsem dvakrát schopná. Takže teď budeme trošku na chvíli čítovat, aby jsme se dostali do toho Egypta. Jedna, dva, tři. Jej. Dopředu, dozadu. To zní divně, ještě s tím hlasem, ne, že jo? Jej. No jasně, tady si jinak nepomůžeme, tady musíme kousek vody hrát, protože těžko bychom ten čí dělali ve vodě, že jo? Nebo... Já nevím, jestli to ve vodě jde. A pak ne, vtip, samozřejmě, že vím, že to nejde. O, tady se znatelně stemnil. To spíš vypadá jak kanál. Ježišmarja. Je špatná strana. A dobrý, tady už to můžeme provést. Here lies Tahokan, one of the two just rulers of Atlantis, who even after the curse of the continent had tried to keep rule here in these barren other lands. He died without child and his name is YouTube. No, to takže bys mi dal nějakou takovou miniaturu. To bych docela uvítala. Jestli tam bude to video. A jsme v Egyptě, yes. Miluji tam starý videa. Musím říct, že tuto roveň je druhá nejoblíbenější po paláce Midase. No, to jsem si zrovna chtěla pát, koupit, teda ne koupit, ale půjčit knihu o antice, ale ona tam už nebyla, kurňa pix. To je to asi někdo vyfouk. Ty úplně bych normálně začala žrát ten písek, jak miluji Egypt. Mě to vždycky začne připomínat, víte co? Ankh-Mali faraon. No a to už je taky opět historie dávna. Počkat. Co pan, že mám dělat? Já zase chvilku, než mi to dojde, co to po mně chce vlastně. Ale to je fakt, jsou ty malby pak úplně nádherné, úplně skvostný. Jo a Basse tady je taky, kočičí bohyně. Jo, to bylo zlé, jak mě jste dřív vyhnali kočku z baráku. Ten smrti mám za to, že byl. No taky, že ono. Co vyháníš božstvo? Co to, ne?
To je už 54 minut, jo? A si pamatuju, jak bylo ještě nedávno 5 a já to tam musela v tom paláci toho Midase obíhat dvakrát. A najednou už jsme najednou v Egyptě. Takže my jsme byli v Řecku, v Itálii a teď už jsme v Egyptě. Ježiši, kdybych mohla, tak to procesuju všechno. Prej, kdyby to bylo na tobě, tak chodíme jenom do kostela do práce. V tom případě do školy a do práce. Stylem, já a kostely. Zase jsem tam jenom proto, že pršelo. No, a víte, co bylo pěkná ironie? Jak jsem byla v tom Chebu, jak jsem mohla vidět ty příspěvky na Instagramu. Tak já jsem se tam pak začala smát před kostem takovým ďábelským smíchem, prostě takový to a ten chlap s tím psem už na mě čumil tak divně, jako bych se ti trejala, že jo, už bych se tam div nekřižoval, ale takový to, no dobrý, bez vás, tak to splnilo účel. Teda ne, že bych to dělala záměrně, prostě jsem se začala smát ďábelským smíchem, čas jsme se tam měli někde vyfotit a tvářit se jako to, a takový to počkejte, prej tvářit se tajemně, já tam takový kůžu z těch zveří jako vrah prostě. Na, i se zaziv. Jen tak mimochodem, kdyby vás to zajímalo. Tak zkrátka takhle. A prej, dobrý by bylo, kdyby se začala smát ďábelským smíchem v tom kostele. No, takže já jsem se pochopitelně začala smát ďábelským smíchem. Sice ne v kostele, před kostelem, ale už na mě lidi čuměli divně. Takže jako bezva. A tak by to ono na mě lidi čumí bez tak divně, tak jako tak. Já se umím tak strapnit. Kolikrát, jakože to, mně je to jedno, já už jsem se strapnila tolikrát, takže pokud se strapním víc, tak to nebude vadit. Aspoň se pak nehodím, že jo? Počkej, jasně, teď potřebujeme počoupat ty kostky a dostat se ke svinze. No to by bylo dobrý, kdybychom to nestihli, že by to bylo tak otevřený na příště. Přesně počítám spíš tím, že se neuvidíme u Uncharted, spíš u Tomb Raideru. Protože jako, jak to pořád nedělá, co by mělo, jak to pořád hapruje, nejdřív jeden program spadne po updateu, pak spadne druhý a furt něco, jako, že už by to člověk prostě vyhodil z okna. Nevylejzej mi a tlač, prokuž sobě rány. Jako, ty si myslíš, že máme čas na nějaký blbnutí, já si myslím, že ne. A teď pozor, za chvíli přijde velká chvíle. Bubni prosím, potlesk. Představuji vám Sfingu Talents v dáli. Jo, je to každopádně lepší než ta zatracená Sfinga. Jo, pamatujete na tu Sfingu, co byla v mojím faraonovi? To byla taky naprosto graficky příšerná. Teď jsem si uvědomila. Aha, já mám uzíky, jenom jsem je neměla nastaven, nic dobrý. Já se musím podívat takhle krásně. Ježiš, to není to místo. Jak mám zakravě tu Sfingu, když se tam ne... Já tam se skočím. Chceme vidět Sfingu, ještě to chceme stihnout. Jasně, fajn, fajn, fajn. Jen se vezu tady. Já nevím, jak byl, mně to připadá jako nějaká ta pastýřka z Holandska se dřevákama a se sejrem. Co to meleš? No prostě mi to tak připadá. Ještě místo draka vidí kočku, místo Sfingy tady vidí nějakou holandskou pastýřku. První holandskou pastýřku, jeremania. No tady mě je nějaká mumie, jasně no. Ticho buď. A tady je nějaká zase moc zakula, se dá nějak to... Nějak to mění dojem. Ježiši, mané, budu sticha. Tak. Hej, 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 hej. Ty se nemáš co schovávat, ty máš chcípnout. Jako já tam nepolezu. No, hurá, bum ho. Jako, vypadá to líp, ale nějak to mění dojem. Něco mi tam tak úplně neštimuje. Jako jo, tedy nějak moc toho světla nevytváří tu takovou atmosféru, ale já nevím. Mně se líbí víc ta pastýřka. Prej pastýřka, já z toho nemůžu, že jsem Sfingu.
nazvala holandskou pastýřkou. To bude normálně termín dne. Teda termín konce videa. No, krásně jsem se žuchla do vody, ještě tady si beru pár krámů a končíme zase opět. Bohužel, úspěšně došli do cíle. No, kdybych tak došla do cíle Uncharted, asi bych byla spokojenější, ale bohužel. Nebylo štěstí. Nepřálo mi. A teď vůbec nevím, jak se jen dostat dál nahoru. Ale já nic nedělám, to mi ona nedělá sama. No nic, skončíme tady prostě tady jen s předswingou. Takže nazdar a uvidíme se zase příště. Jak už jsem říkala, pravděpodobně asi se opět uvidíme v Egyptě u Tomb Raideru Remastered. Takže nazdar!